This should be interesting. Zdravíčko, dobří lidé, vítám vás zpět BiohazardJoker.cz, pokračujeme v GTA 4 epizody z Liberty City, balada Teplýho Tonyho. Proč já to vždycky říkám úplně celý, to je tak na jeden dech to říct, prostě to je úplně vysilující, opravdu, že jo, já mám chuť to teď ukončit a to je prostě jeden part tohle. Je 30.1.2018, 11.35, pokračám pořád stejně, pořád ve stejným dně, po stejný ose a jdeme poprvé k panu Yusufovi. Jasný, první mise pro Yusufa a už vidíme logo dolaru, to je symbolický úplně. Tak to má ten zlatý model toho... What? To už je prostě úplný... To už jsou hrozný kýče, co si dokážete udělat, když jste prostě bohatý, nechutně, tak... Všechno máte ze zlata, jo, prostě záchod ze zlata, úplně v pohodě. Mám nahoře pár bičí. A kopán. No, tamhle běží titulky z GTA 4, ne? V té televizi. What? Má hrací automaty. Ale tak já neříkám, že bych byl jako... Že bych byl úplně jiný, kdybych měl miliardy dolarů, ale... Možná trošku bych to jako utlumil, tu... Takovýhle mánie. Tam má toho Chopra, ne, dámhle zaparkovanýho motorku, jako proč ne, zlatý telefon. Serious shit, už to zase říká, ne, to mě vždycky, serious shit, ne serious shit, serious black se říká, brácho. A-Rap money, A-Rap money. Všechno tu řídím, všem ukážu. Přesně, zlatý telefon, to vůbec neudělá díru do kapsy u riflí, že jo. Což musí úplně takhle stahovat tu kapsu, to musíš mít pásek taky ze zlata, abys to prostě vůbec udržel a možná i kalhoty ze zlata. A to by si nemohl chodit, že jo, to by bylo těžký jak kráva. To je jak by si měl brnění ze zlata, ne, v tom by si prostě nemohl ani chodit, by si prostě upadnul. Nezabiju tvýho taťku. Musím mu sehnat helikoptéru. Medikopter 117, to si pamatuju na ten seriál, který běžel, ne, v televizi na Nově, záchranej. Medikopter 117. Ne, brácho, to není porno, to jsou opravdový ženy nahoře. Ale jako by mu prostě Luis, to zní jak kdyby mu záviděl, jakože mu nahoře jako má ženský, když Luis má stejně taky jako každou chvilkou na záchodě nějakou, tak jako na co se stěžuje. Oh, co to bylo všechno v tom šuplíku, viděl jsem tam pouta, fotka auta, karty, pokroví. Zavolej mi, až tam budeš. Teď se musím o něco postarat. Dámy, připravte se na to, že budete trpět. Ano, já bych s ním taky trpěl, to je pravda. Ach jo. Takový je život na Animal Planet. Dojedeme tam, určitě je to daleko. Já jsem se ani nedíval na mapu, ale když už tu jezdí, tak ty taxíky tak krásně, tak proč ne, že jo. Tak máme 21 litrů, úplně prostě od začátku hry jsme se vydělali 21. Dostaň se na jachtu? Na jachtu? Jo, ono je to vlastně na jachtě, já jsem zapomněl, ono je to, ten vrtulník je na té jachtě. Tyhle mi se už si moc nepamatuju, no, je minimálně s tím Yusufem. Tady nějaký potopený, ne, vidíte to? Kam ty schody vedou? Nějak se zvedla hladina vody tady. Okej, nebudu spochybňovat. Máme krásně kulaťoučký číslo u tohohletoho, u téhle pistolky. We're getting A-Rap money. A-Rap money. A to je chytlavá písnička, tu jsem si jako pouštěl vždycky, když jsem tohle hrál. We're getting A-Rap money. To je prostě chytlavý hrozně moc, to je něco jako od Rytmusa Zlatokopky. Si vyjebána zlatokopka.
To, že jste kurvy, každý to o vás ví. To, že nemá lovenek je škaredý, nebo jak to je. Důležité, že má lovenek je škaredý, keď jste povrchné a vypatlané. Nenávidím ty zlatokopky vyjebané. Proč se tváříš, keď si není hore? A proč jde jak quietly? Potichu? Jak? Patrolovací boat je tamhle, tak to nepotřebuju. Tak už mě nevidí, ne, teď, tak to approachnu quietly takhle zleva, zprava teda, chci říct. Tak, approachnu to pěkně quietly. Nikdo vůbec netuší, jak to narazilo do té lodi, ne, to vůbec nikdo netuší tady, ne, nikdo netuší, že se tu blížím. Tak, approachnu to pěkně quietly, bohužel tu nemůžu dělat takový ty... Aha, už je ukázka. The buzzer told the monkey you are choking me. To snad kredu od Bulgarina. A sakra, já budu muset. A já jsem si teď možná resetoval, jak jsem si vymazal ty savey moment. Já se musím kouknout do nastavení. Dobrý, střelbu bych měl mít zase nastavenou tak, jak byla. A teď hlavně opatrně. Shh, I'm trying to hunt a rabbit. Tak uvidíme, co mi teď povinčují tyhle ty. Doufám, že nic hroznýho. Oni na to vidí tady, sakra, tak to budu muset rychle. Vyskoč na to, plz Louise, vyskoč na to. Tak nastup, nastup, tak, hodný je Louis, hodný, a zdrháme. To je military issue, aňo, aňo, já jsem si to neměl dávat na ten alt. To střílí jenom rakety, jo, tohle to take the chopper to the helipad, já jsem si to měl dát na nulu, počkat, jenom malinký strpení, já si to zase přenastavím jinak. Tak, takhle na té nule se mi to líbí víc, to ano, to se mi opravdu páčí. Hej, mám helikopter 117. Sakra, já tady ani neproletím mezi těma budovama, mi řekněte. Počkej, já mám přistát na nějaký budově, ono mi to ukazuje někam. Destroy the jacht? No tak to si mi nemohl říct hned, že mám zničit tu jachtu hned, jak jsem toto. Teď tam musím jako zase opravdu jet zpátky. Ne, ne. Tak, takhle mířím mezerníkem samozřejmě. On to asi nemá, má to jako nějaký. Jo, aha, shiftem je kulomet, no tak mi řekněte hned, ne, že to má nějaký kulomet, jo, je hovada. Ale to je jedno, my to stejně destruujeme takhle, hlavně takhle těma raketama. Já takhle vyšlu pár raket už takhle dopředu. Jo, hlavně ani nena... Docela jsem narazil, ne? Pardon. Ale fakt, ono to tu má checkpointy, ty brdě, to jsem nevěděl, já myslím, že to budu dělat opravdu celý znovu. Žámej, opravdu, za to opravdu už Rockstary chválím, že tohle to umí. Co, ani jedna raketa? No, neverím, dobrý lidi, a neverím tomu, ale jsem rád, že to tu má opravdu jako ty checkpointy, to opravdu jako žámej. Ty, kam to střílí ty rakety? Tak, teď je to teprve party, to je teprve ta party, kterou si představuju. Já budu takhle prostě střílet rakety, počkej, takhle to bude možná lepší, když to trošku na ně zalokuju, ano. Paráda. Už zase po mně střílí tady nějakým bazem raketákem. Oh damn. Ty vole, to jsem se vyhnul jen tak tak. Tak, takhle máte pár dárků, ať nežerete, ať nežeru já. Jak tam hoří, hovada. Parádní, jo, pěkný kaskadérský přemety, to jsou číslička jak od Zdeňka Srstky, opravdu. Tu je ještě ty lehátka, ne, jak jim vyhodil do vzduchu. No a ty tady někde ke dnu, na to se napiju. Jak tam kloužou pěkně, jak pinball, jak když hraju pinball. OK, take out the fleeing arms dealers, tak co, what, ještě mám někoho tady snímat a mě se nechce. Já je takhle trošku poškádlím tím letím, tím kulometem. Vidím vás tam dole. No, to je první. Oh damn. Vy to nějak berete vážně tady. Sakra, ale já nechci zhořet na popel. Ale no to mě snad netrefilo, ne? Tohle to neverím.
To mě to snad fakt trefilo. Tyve, zase už letím do té vody, zajebaný. Tyve, to je těžší, než to vypadá, jako dobří lidé, tohle se trefování. Hej, konečně. Ho, my jsme to snad dokázali, Tome, vyšlo to jenom s jednou smrtí, to se docela divím. Tady poletíme kolem Temelína, že jo, doufám, že mě nesejme ta pára, jako dolů. No jasně, že mi můžeš věřit, chlape. Teď jsme bráchové, pokrevní bratři. Don't think about it, forget about it, jak Taliáni. Jasný, tak sni dál, jak by řekl Stelon. No počkej, už je to tady, já jsem zapomněl. Já koukám do pytle, koukám do prdele a nevšímám si, kde je helipad žádnej. Tak, opatrně bacha na ty vysílací antény tady, pojebaný. Opatrně, a já to mám zase na ty, bych to potřeboval na pětce, ne na dvojce, tu zpátečku. Ne, ne, ne. A jak jako? Super! On se ještě zabije, no to je paráda, dobří lidé. Tak jako tolik trablu jsem ještě s jednou misí neměl, abych řekl pravdu. Jak jsem myslel, že umím lítat, tak tohle bylo jako opravdu tragický. Jako to se na mě nezlobte, ale to se vám omlouvám. Ospravedlňuju se, ale tohle bylo tragický, ale aspoň, že mi zůstává tohleto. Try again, doufám, že tam bude checkpoint už u toho. Prosím, ať už je checkpoint, jak... No, tak aspoň... No, dobře, tak budu muset ještě sejmout ty dealery, ale... Uvidíme se zkrátka, až přistanu, dobří lidé, na tohle to nemám nervy. Tak, teď jenom opatrně takhle dosedám, opatrně, v skužičnosti. Žádný točení tímto zajebaným rotorem o ten beton a o ty antény. Klídek. Ten šílený skurvý syn. Přesně, vždycky, ty nejbohatší lidi vždycky chtějí to, co nemůžou koupit, že jo, jako to jsou vždycky úplně posedlí. Tada. To byla první mise a už máme za sebou 15 minut, nebo já, vy ne, vám jsem něco vystříhal. Player damage, měli jsme větší player damage ve zničených lodí 3, měli jsme zničit 4, what? OK. Oh, teď jsem málem zařval. Co to sakra je za vozidlo tohleto, viděli jste to? To tu snad ani nejezdí. Dobří lidé, já takhle možná udělám takovou malou okliku, dojedu si pro Vestu a potom se uvidíme zase u Yusufa, jo? Já takhle udělám rovnou tohleto, dojedu si pro tu Vestu, protože ani toho zdraví moc nemám, takže možná při cestě naberu i zdraví a uvidíme se zkrátka u toho Yusufa. See ya. A stejně musel trošku narazit, že jo, do toho, i když to nepovalil ten sloup, tak ještě stejně do něj musel trošku jako brnknout do toho kandelábru. Oukily, doukily. Tak, vemem si něco nevražedného, úplně třeba Desert Eagle, to je úplně v pohodě, cajk, že jo. Tak, jednu misi, uvidíme, jak bude těžká. Doufám, že mi to nezabere zase dalších 20 minut. To už by mi asi ani kamera nevydržela, jak dlouho nahrávat. No, you tell him that. You tell him Yusuf Amir is speaking. That name does mean something in this town. One second, hello, excuse me. Hello? Jo, ten má zase problémy s tatínkem, jako my máme problémy s mamkou, že jo? Tak tenhle má problémy s tatínkem. Je to prostě, Yusuf je takový nevychovaný spratek. Žije prostě v tom luxusu, že jo, on možná jeho tatík taky, ale... Je to komplikované. Chybíš mi, tati? Opravdu. Už brzo uzavřu ten obchod. No, 10 milionů dolarů možná bylo trošku víc, než jsem měl jako utratit v tomhletom týdnu nebo měsíci, ale bylo to potřeba. Tyhle, 10 milionů dolarů v měsíc, za měsíc utratit? OK. Haha.
co to je tamhle to za superhrdinu nebo superpadoucha za ním, máte ta figura. Nerozumím mi, tatík, co já tu dělám. Myslíš si, že tatík si myslí, že můj život je jedna velká party, že jo, orgie a utrácení. Ano, a není? I got exhausted test driving sexy cars. Had to fly to Vice City and bang bitches for 2 weeks just to recover. Chudák. Teď vlastně řekl, čím se živí, že on musel test drivovat prostě nějaký luxusní auta a byl z toho hrozně unavený, tak musel jet do Vice City a vojet pár štětek, aby se jako zotavil z toho. Chudák. Naprosto mu rozumím. They're very, what's the word, tacky. No taste. I mean, I love those guys, but seriously, come on. Okay, well, I guess I'll see you later then. No. Neuvidíme se později. Jdeš se mnou, baby. Shit, we are friends, baby. Chovej se, jako bysme byli kámoši, ale vidíme, jsme kámoši. Anyway, let's go. Opravdu si řekl to slovo na N? To nebylo strategicky dobrý, Jusufe. Za to tě za chvilku vyhlásí na Wall Street Journal, jak PewDiePie. Ne, slovo na N se neříká. Já si odpojím asi tu numerošku, protože teď asi nepoletíme vrtulníkem. Jo, on má tenhle ten Super Drop Diamond auto, se to jmenuje. On je opravdu normálně zlatý auto. I když ne, že by bylo nějaký těžší, jo, nebo co, že bychom s tím líp rozráželi auta. On je prostě jenom možná pozlacený, já nevím. Co nám to právě dal zase nějaký ty přílepný C4-ky? Pěkně to tu taky kosím, jak ty taxikáři. Ne! Zase mě musí něco vyhodit, nějaký obrubník jak v Mafii, ne? Prostě ještě, že tam byla ta budova, aby mě včas zabrzdila. Říkal jsem si, až dohraju GTAčko v oboje epizody, což bude ještě nějakou chvíli několik desítek partů trvat, tak až to dohraju, tak možná rozehraju Mafii, nebo LA Noir, to uvidíme. No, ještě mi přejeď paty, ale dobře. Počkej, můžu... Jo, radši nebudu vcházet se zbraní, když vidím tohohle toho borca s tou M16, radši nebudu vcházet se zbraní. Take the elevator, vem si elevátor do vyšších pater, určitě tu máme někoho na někoho udělat atentát a pak zase zdrhnout. Mhé. Setkej se s Ahmedem. Ahmed? Ale arabský včely neprodukují Ahmed, ale můžou vám dát džihadlo. There they are, no kde? Tady jo, to je on? Tak jo, ahoj Ahmede, nemáš pro mě nějaký Ahmed? Ale on mi určitě teď Ahmed, místo aby mi dal Ahmed, tak mi dá džihadlo. Kde je Yusuf? Měli jsme ho tady sejmout. Co ti myslíš, co se děje? Klid, nic se neděje vůbec, podívej se kolem sebe, to vůbec není podezřelý, jak se chováme. On to ví, on to ví. Poletíš. Jo, mně to je taky líto. Už letí. Já, jakovej hadrovej panák. Jestli uvidím dalšího turistu dneska, jak se pobleju. Bum, no vidíš, a už máš po taxíku. Tada. A teď po mně najednou jdou policajti, co? A ne žádný Yusuf Amir, teda žádný ty, počkej, já si jmu takhle toho helikoptéra. No to konečně, já myslím, že to prostě nebude chtít vymřít. Co to bylo, ty vole? We got the Arab money, Arab money. Co to je tady, to je vesta, já nechci vestu, já mám plno vesty, nepotřebuju. Nepotřebuju ještě, možná se pro ní vrátím, ale teď nepotřebuju. Tak, padej dolů. A další vrtulník, jako by se nechumelilo, že jo, samozřejmě. Tyve, no konečně, ty mají vždycky nějaký zpoždění v tom umírání. Já vždycky střelím, ne, oni tam ještě 5 minut jsou, chillujou. Nechceš nastoupit, prosím, nastup na ten žebřík. Ale ne, já už jsem ho tady viděl.
Si myslíš, že mě těma kotoulama dostane? Ne, ne. Tyhle ty vrtulníky, ale už tady... Oh! Oh damn, co jsem to právě, hej, jak tu vždycky já někam vlezu a už je tu další vrtulník, ne, přede mnou, hele, další vesta, tak teď už si doplním, no. Tady vám dávají vest, tady jsou na vás tak hodný, jo, a myslím, že tady budeme skákat s padákem, jak James Bond zajebanej. Hele, už nám tady zdrhá, to je, on opravdu tenhle ten pracuje s policajtama, nebo co se děje, já vůbec, ne, nenastupuj na ten žebřík, počkej, tady máš ještě nějaký problémy. Zlí raketáci už jsou zase tady. Tak, pojď, no, naskočte na ten žebřík, to je prostě jednou ano, pak ne. Tak, prosím, šplhej, Louise, šplhni si trošku. Proč se neukázal Yusuf? No, protože možná cítil léčku. Jo, střílejte po mně, to bude nejlepší, no. Ustřelte mi ještě vejce ze spoda, ještě, že máte moušku jak stormtroopeři. To opravdu oceňuju, Bobe. Ten, kdo vás učil střílet, toho mám opravdu rád. Tyjo, já bych se poblil, kdyby to byla realita. No další, samozřejmě další vrtulník, vy jich máte nespočet, že jo, připravených na mě. 20 000 Spadni, vole. Ne, že mě rozsekáš tou vrtulí, prosím tě. Tak, padej do pryč. Ty, já bych se fakt poblil, já bych normálně dostal křeče do rukou, kdybych lesl na takovýhle vejšky. Jako ne, že bych se až tak bál vejšek, jo, ale takovýhle odkrytý žebřík jen tak prostě. Hnus, je humus normální. Dobrý den. Tak vem si padák. Chudák, jsme ho jenom vyděsili prostě a on už padá. Tak, VSAD, hold V, tak when airborne, takže ty můžu jako skočit, že jo, někam. Někam si zaskočím na oběd, na schle. Pardon, dobří lidé, já jsem musel být takový trošku joker. Trošku jsem si musel zavzpomínat. Počkej, dejte mi prosím vás nějaký auto tady. Ne, že mi nedáte žádný, oh, sakra, já... No, to je dobrý. Hele, už po mně nikdo nejde, jak to? Co? No dobře, jak jsme... No přejeď mě, to je ono, přejeď mě. Free fall time. Aha, nevím, co jsme udělali, neudělali, přesnost jsme měli mizernou. Headshotů jsme dávali hodně, to ano, no, samozřejmě mi to zmizí. Já nevím, jestli se k těm statistikám můžete zase nějak dostat, nebo co. No, teď jsem mu přerušil spojení, děkuju moc. Ale neubrali nám skoro ani čárku, no jo, jako ubrali nám, ale naštěstí jsme slyšeli zase doplnit tu vestu, že jo, byly tam dvě vesty, jako oceňuju tuhle tu misi, ne, že ne. Jdu si to uložit, dobří lidé, máme úplně nejvyšší čas, ježišmarja, to už hraju přes půl hodiny tohleto, ale tak bude to střihaný, no. Armando, mám nějaký padáky, jo, když si budu chtít zalítat, tak vím, za kým jít, za Armandem, nevím, kdo je Armando, ale má padáky, takže... Ne. Teď to tu ukládám, dobří lidé, a pokud se vám, jako vždycky, pokud se vám part líbil, byl trošku failovitější tam s tím vrtulníkem, ale he, who cares. Tuhle druhou misi jsme dali na první pokus, jsem velmi šťastný. Pokud se vám líbilo, víte, co máte dělat, dávejte lajky, pište komenty a v příštím partu na GTA 4, čus. Jsem Rudy Giuliani, dělejte, co vám poroučím. Jsem Rudy Giuliani, dělejte, co vám poroučím.